Stavební dozor je mnohdy opomíjená složka procesu výstavby. Přitom je to stavební dozor, kdo dokáže ovlivnit stavbu od vlastně momentu, kdy ta stavba se připravuje, až vlastně po zprovoznění. Znamená to, že dozor by vlastně neměl být jenom kritik hotového díla, ale měl by být současně i jakýmsi konzultantem, poradcem prostě v průběhu výstavby a samozřejmě advokátem odborným na straně objednatele. Stavební dozor by měl být v první řadě autorizovaná osoba, která má za sebou projekční praxi, případně praxi zhotovitele a dokáže se v tom stavebním procesu zorientovat. Tím pádem ten dozor vlastně dokáže už připomínkovat projekt nebo prostě přípravu stavby a dokáže celou řadu věcí zachytit už ve chvíli, kdy se ta stavba plánuje. Pokud nastává situace, že projektant nemá stavební průzkum, nebo ten průzkum je nedostatečný, nekvalitní a podobně, docházíme k tomu, že na té stavbě se něco odkryje a najednou se ukáže, že v projektu je to jinak. Projektant si to nějak myslel, že ho viděl to od stolu, bych tak řekl, a vycházel třeba z nějakých podkladů, výkresové dokumentace podobně, která třeba nebyla ověřená. Ve finále je to na té stavbě jinak. Leckdy projektant anebo i stavební dozor, který třeba na té stavbě působí předtím, než se na stavbu člověk dostaví, tak zjistíte, že jsou napojeni na nějaké firmy, nějaké technologie stavební a ty se samozřejmě snaží uplatnit, aniž tedy jak si berou ohled na objednatele. Ve výsledku to znamená, že se navrhne drahá technologie nebo drahé řešení, které nemusí být chybné, může fungovat velice dobře, ale zbytečně třeba stavbu prodraží o 100 tisíce. S ohledem na složitosti a náročnosti současné doby ve stavebnictví, kdy je celá řada různých technologií, které nelze úplně všeobecně postihnout, pokud se člověk nezabývá zrovna tím oborem nebo podoborem, tak v takové situaci ten stavební dozor by měl umět rozpoznat, že nedokáže posoudit tu či onu část stavby a měl by si na tu část stavby najmout dozor specializovaný. Není to samozřejmě ostuda, nebo naopak je to racionální přístup, takže pokud bude stavební dozor dohlížet výstavbu hrubé stavby a přijde stavní izolace, tak je na místě, aby si přizval specialistu, který mu odkontroluje samozřejmě parozábranu, teplnou izolaci, krytinu. Není to problém, naopak.